Ve středočeských Milovicích si dnes lidé připomněli konec druhé světové války a osvobození z roku 1945. Historickou událost připomněla rekonstrukce bitvy mezi německými vojáky a československými povstalci v dobových kostýmech. Obyvatelstvo protektorátu Čechy a Morava. Bojová technika Wehrmachtu, jako například nákladní vozy Tatra 111, motorky BMW, kulomety MG42 a také technika povstalců, jako je Peugeot 202, Jeep Willys nebo třeba pušky K98. To všechno si dnes mohli prohlédnout návštěvníci v Milovicích u Nymburka. Bylo to pěkný, líbilo se mě to moc. Historicky přesně doložený a moc pěkný. Bylo to takový hezký. Jakože nostalgie. Bylo to super, jsem si to užil. Úplně perfektní, jsem nadšenej. Oslav osvobození se účastnilo 65 vojáků. Představuju německého vojáka, který se vzdává. Já jsem jenom úplně ten nejobyčejnější povstalec. K vidění byli také policisté a jednotka chorvatské armády, která z německé strany dobrovolně přešla na stranu povstalců. Chorvatský drugáři, vy budete bronit selo, je to jasno? Jasno! Dámy v období protektorátu si nemohly dovolit kožešiny, nicméně jim velice záleželo na tom, aby se líbily, proto volili různé jiné varianty, jako například tady vidíme holubí pírko. Představují poručíka československé armády, velitele silničního uzávěru Milovice. Povstalci měli za úkol zabránit průjezdu kolon ustupujících Němců, hledat válečné zločince a zabránit vývozu materiálu z Československé republiky. Já v této ukázce představuji zdravotnici a proto mám na sobě německou kořistní brašnu. Město Milovice si dnes připomnělo také 120 let vzniku vojenského výcvikového prostoru. Kateřina Vašíčková, Televize Nova.